Lidi, vítejte u dalšího videa, dneska tady budeme hrát impostry, takže jdeme na ně. Jo. A tady zase jsme z Diverse Latte, určitě ho znáte zase v předchozích videích, takže jdeme na to. Můžeš pozdravit? Ahoj. Tak. Kde jsi? Je tady. A nepojím, že to říkat? Ne, nebudem. Kdo to může být? Já myslím, že dvojka by to mohla být. Já hlasuji dvojku. Tak na dvojku. A kolikátka ty jsi? Devítka. Já jsem devítka. Jo. Jsem tady pětka. Děško, hlasuj. Krát se mi nalíbí, že mám úplně velký pinko. To by jsem... Dobrý, nevypadnu. Nikdo nevypadne. Už jsem selek. Proč jsme to hlasovali? Já nevím. Tomo. Osmička je taková divná. Ne, osmička je dobrá. Já jsem s ní chodil a nezabíjala mě. To je dobrá. Já jsem s ní chodil. Mně přijde podezřelá ta dvojka.
Trojka je taky pro mě čistá. Tak. Dvojka to není. Já vypadnu asi. Tak. Třeba to ještě je můj kamaráda. Pětka je taková divná. Pětka? A pětka je taková divná. Ty to jsem já jsem pětka. Osmička. Ne, osmička je hodná, já jsem s ní hodil. Nebo prostě, ona nezabíjela. Ona byla s jedním týpkem a ona ho nezabíjela. Tak chci říct, to je můj kamarád. Můj kamarád je trojka. Trojka, to je trojka. Jo, to je ta šest. Co na mě? Co na mě ukážeš? To nejsem. Thank you.
ven. Dobrý, to není trojka. Je to trojka. Ne, my to máme prohraný. Pravda. Musí být jenom jeden quest, co máme. No. Vrtlo a na to kvěšli. Nífej. A teď uvidíš, kdo to byl. Byla to osmička, tak jdeme na další impostor. To fakt si bude se falsi. Ne. Já nejsem ve hře, jo už konečně. Ale na tom videu by jsem chtěl aspoň 3 lajky. 3 lajky. Ano. 3 lajky. Tři lajky tady chci. 10. Pojď, pojď, pojď. Klikáme. Klikáme. Pojď. Daj. Agent. Lala. Ne? Okay. Jsi mrtvej? A. Co pak ty? Mamo? Co to banán?
jsi mrtvej? Jo, je to pětka. Hej, proč já? Ne, furtva. Za co? Proč já? Jsem agent. Co to uděláte z Rudy? Ahoj. Ne. Ahoj. Jakože ono je to jedno, ale prostě ten daneček je nejlepší. Ne! Na to nechápete, je to pětka. Jo. Tamhle. Ukaž se na ní. Hej, to vidí, jak hlasuje na ní, nebo na. Nebo jako, jak ukazuje. Vypadne! Jo, jupi! Jo, vypadne. Jo. Kdo? Poslal mě? Asi šestka bych tak. No. Se bojím, aby to nebyla tak doktorka Slounová. Počkej. Lidi tady pro nás nebyl. Nechci banána, no tak. Je to tady ten banán. Jo. Je to... No, devítka to je. Devítka. Je to devítka. Je to devítka. No, víš jo, je to devítka, no, zabila ho. Zabila ho. Je to devítka. Je to devítka na 100%.
Viděl jsem, jak ho zabila. Ukaž to na ní, ukaž to na ní. Jo, ukážu. Jo, lidi si to i myslí. No, hlasujte na ní. Ano. Ano, Fanta. Ano, hej, pojď to pochopili, jo? Jasně. Vyhozená. Je vyhozená. Viktory. Dva miny. Tak jo, tak lidi, to by bylo všechno pro dnešní video. A ještě říkám, že tady chci 3 lajky, tak ahoj.